Pád střechy nové sportovní haly v České Třebové byl několik dnů jedním z hlavních témat většiny českých médií. Události si však všimla i světová média a videa pořízená v hale oblétla takřka celý svět. Přímý přenos z florbalového turnaje z nové tělocvičny byl přenášen na internet i v době nehody a jeden ze svědků natočil sesuv střechy přímo z hrací plochy a poté i následný úprk do bezpečí. Již několik minut po události se záznam z kamery umístěné na tribuně začal objevovat v mnoha médiích a také na sociálních sítích. Celá záležitost neunikla ani redakci zpravodajské agentury Reuters. Co se týká jednotlivých zemí, tak v Německu tuto informaci přinesl například týdeník Der Spiegel, ve Velké Británii Daily Telegraph, který připojil i fotografie, a deník Daily Mail zmiňuje i úlohu rozhodčího Jiřího Němce, který pád střechy prý pozoroval jako první. Zprávě věnovala prostor i světoznámá britská BBC a ve Spojených státech amerických informoval například kanál Fox Sports. Velkou pozornost vyvolal pád střechy také na sousedním Slovensku a Rusové se o události mohli dočíst například na webových stránkách týdeníku Korespondent. Na krátkou dobu se Česká Třebová dostala dokonce i do hledáčku některých čínských médií.